swingovaným rytmem. Proč swingovaný rytmus, že jo? Co to vlastně je? No, myslím si, že to všichni známe, ale dám tomu přesný příklad. Normální rytmus, který standardně děláme, je pam, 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 raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, nebo raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a sedm, osm. Je prostě rovné, jak když střílíte z kulometu. Nebo, no nic jiného mě nenapadá, domyslete si něco sami. Swingovaný rytmus je oproti tomu úplný opak. A to znamená, že vůbec není rovný. Naopak, jedna je delší, druhá je kratší. Buď jako třeba žijete ve vlaku, nebo když tačíte polku. Tam, padam, padam. Rytmus zní. Tam, padam, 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 padam. Určitě jsme otleskali. Tam, padam, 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 padam. Jedna je delší, druhá je kratší. V Čechách se tomu mimochodem říká synkopa, jako když nakopnete syna, synkopa. A právě to označuje to, že je to ten swingovaný rytmus. Super. Takže, co bych vás teďka chtěla? Uděláme pedal and roll. Uh-huh. Víme, co to je. Deep brush step heel. A aplikujeme na to tenhle ten rytmus. Nebude to rovně, ale bude to swingovaně. Tak jdeme na to. Tak jo, swingovaný rytmus. Znáte ho, než teda přijdeme k tomu pedal and roll, znáte ho z shuffle. Přes shuffle, který děláme, padam, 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 je swingovaný rytmus, takže vlastně úplně v pohodě, úplně přesně ho znáte. Takže mám pedal and roll, když je rovně, je to raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, pam, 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 rovně, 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 super. Jak to udělat, aby byl swingovaný? Jednoduše, zastavím se na dick, aby byl trošku delší a na brush zkrátím a step bude se delší a heel bude kratší. Takže to bude ti, pa, pa, pa. Ti, pa, pa, pa. Ti, pa, pa, pa. Dlouhý, krátký, dlouhý, krátký, dlouhý, krátký, dlouhý, krátký. Ti, pa, pa, pa. Raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a se. Dům, osm. Jde to? Dám si to ještě jednou. Pět, šest, sedm, dlouhá. Raz a dva a tři a čtyři, pět a šest a sedm, osm. Výborně. Jde to? Tak dáme čtyři normální. Raz, dva, tři, čtyři, pět a šest, sedm a raz. A dva, a tři, a čtyři, pět, a šest, a sedm, osm. Čtyři swingovaný. Zvládnem to? Dokážu do toho přijít, já tomu věřím, takže pojďme na to. Pět, šest, rovně. Dick, brush, step, heel, tři, čtyři, pět, šest, sedm, swing, a raz, a dva, a tři, a čtyři.